Zůstaň. To je pašák. Ale můžeš jít klíčovat, tohle můžeš jít. Ale on si tam to. A zkusy, ale hned Ty vole, to bude video. Se mnou cuká. Jde. Ty nejdeš. Ty kočky. Už ho tam pošli. Nebo ti utečou. Lance, to stačí, pojď sem. Didin! To stačí, pojď sem. To stačí, pojď sem. Pojď sem, bacha. Lance, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem, pašáci.